Tady jsem. A, Teo. No, ahoj. By tady měl být taky. Čau. Čauko, čauko. Ahoj, ahoj. Zdravím, zdravím, dobrá dopo. Co je? Počkej, co je? Počkej, dám se fotky na Spark. Co potřebuješ? Čau, tato, jde doma. Co by jste si udělali? No nevím, asi má špatný dne, klasické. Zeptáme. Kurva. Nic. Kurva, kde je, goblin. Co jste? No, če říkám, že má svít, ne? Jde. No čo, táta? Takže co se ne, stalo? Ne, fakt nechci vidět. Co jste si udělali? Jeden nebo druhý bude mluvit. Čo, táta? No, teď jsem se tě nezeptal, takže mluv. No, a co dá? Ahoj, sluníčko, sluníčko. Držu mu, fakt. Takže? Co je? No nevím, co je. Jeden nebo druhý to řekne. No ale já snač nejsem. Takže ani jeden, jo? Jak to řeknete, jo? Já nejsem snač. Takže? Poslouchám. Co? No poslouchám, co se mezi vama stalo. Nic, co by se stalo? Měl se znát, co stát. Čekej. Takže ani jeden, jo? A co by se mělo stát? Vůbec nevím. Co, vy jste dneska nějaký popřetí? Tak to řekni ty, když toho nechce říct. Ne, to řekne on. Což měl říkat? Já nic nemám. No, mluv to. Co mám říkat? No... Chceš vybavit tu situaci s tím, jak jsi po mně chtěl, jak zaštěkám? Ne. Lona bych chtěla psa. My psa máme, takže zkus to teda teorii zrovnou a popravdě. Halo, oprava lustru, dobrý den, co potřebujete? Jo. Ty kryp! Mluvme broky blíž, že? Takže, mluv. Mluv. Počkej, jak jsem mi nechat, jau. Kurva, a proč nestřevíš Lunu, proč já ty vole? Takže, poslouchám. Já nevím, o co jde. Au! Jau! Byla hýta tak plý, že? Jau. No. A víš, jak to bolí do koulí? Ne. Můžeš mluvit? Ne. Ty kokot. Ne. To víš, to bys neměl mít. Proč bych neměl? No to nemůžete mít mimo službu. A proč bych neměl? To jsou ty vaše typ, zákony a ty pravidla. Tak, já to mám legálně. Ještě něco? No. No co bys chtěl slyšet?
Jako... Co jsi slyšel? Použijem teleskop? Můžeš zvedat klidně 100, stačí teleskop. Ne, já nevím, o co jde, o co jde? No, to by mě zajímalo, co jde. No se zeptej Luny. No máš to říct ty, takže jsi očivně něco provedl ty? Já jsem skoro nic neprovedl. Skoro nic? No. No. Tak já jsem Luna trochu tam, musel sklidnit a jsem na takový výlet a... Jo. A tak, no. Tak no. Mluv, tak mluv. No, co jsi chtěl konkrétně vědět? Ne, tato fakt ne, že jsi chtěl dostat baterkou po držce. No teď dostaneš teleskopem, jestli nebudeš mluvit. No, tak co jsi chtěl vědět, co jsi chtěl vědět? No, takže co se stalo? No ne, má je prostě uražená, protože prostě jsem ji sklidnil. Jo? Takže nech nebudeš mluvit. Včera mám přišel řidičák. Mhm. On to neumí řídit. A stále jí pídičko. Před kterým profoukla z pruhu do pruhu v paletu. Tak já se z toho nasraná. Jo, takže když se jí zeptám, tak řeknu úplně to stejné, jo? To nevím. Ne? Já nevím, co ti řekne. Ty počkáš nežeš, tady. Můžeš mě odputat? Ne, ty počkáš tady, nebo tě připoutám k tomu kaktusu. Neboj. Já se tady jdu toho. Dělej. Hej Siri, pick up phone! Nic, nějaký pič jsme volal, potřeba jsem někomu zavolat. Jo, okej. Okay. To zvonilo. Dobrý, zatím. Co je vole? Yes? Takže poutat, ukrát z bandáže a nutit, aby štěkala nebo řekla uhu? Dobře. Ne, určitě ne. My jsme se teda viděli v Middle Parku. Zdravím. Zdravíčko. Zdravím. On udělal nějaký průsled v Jirov parku? Co? Já? Ne, po mám hrátké domů. Tak asi se jde stěhovat. Ne. Zastane. Já jsem si zase trochu udělal srandu, ten volný barák. Patří nikomu. Nevím teď, jak se jmenuje přesně, ale... Já z vás porazí, já už jsem písal na město, že jste mi povedali, že ten barák je volný. Já jsem si zase udělal srandu, myslím, že jste policajt. Jo. Ne, tak protože, chápete, to je zrovna nejznámější barák tady, že tam fakt jako někdo bydlí, tak se zase tím dělal trochu srandu, ale to se nevrně nějak špatně. Ale myslím si, že jeden by tam možná actually volnej být mohl, protože ty sousedi tam nejsou moc aktivní, takže zkuste fakt napsat město, protože podle mě tam bude někdo, kdo tam nebydlí třeba jako měsíc v kuse. No Já jsem vám hovoril, že před hodinou jsem dostal odpověď z města, že nič není volné a vy fakt, že nie? Tento je volný, napište. Tak ne, já to napísal. To jsou zabrané? Možná když zkusíte ale na město, tak by se dali možná zprostředkovat ty... Protože vy tam máte ten kruhač, jo? Tam jsou ty. A pak jsou ještě jakoby přímo v tom parku. Jakože se tam dá to... A tam jsou taky pěkný. Takže možná pokud zasponzorujete tady do města, tak by se asi dalo tam. Náhodou nemůže být, že byste mi zamkli psa vo vnútri domu. Byl jsem ho na zahradě. No. Já jsem slyšel toho psa štěkat, ale slyšel jsem něj vzadu. Dobré. Ty nikam nezdrhej. Neboj. Ty zůstan ne, tam nezdrhej. A o co dá? No. Aha. Já jsem si říkal, že ho slyším štěkat, vole. Tato odpotej mě, to nevypadá tak blbě. Dík. Takže, Teodore. Však já jsem to chtěl vrátit, ale ona ta opice to... To si ještě říkáme zítra, jelikož dneska už půjdu spát. Myslím, že to bude na dlouho. Já i to vrátím všechno. Zítra se dostavíš do paleta za mnou. A
nebudeš se tomu vyhýbat. Ano, dostavíš se do poleta za mnou. Promluvíme si trošku. No, každopádně toto už se netýká mě, tak já už bych asi vyšel. Ne, yes, určitě, mějte se. Tak se majte. Jo, hele to. No, Luna, jak se sem přijela tím kradným autem, to jsi někde schovala? No. A co s ním? Ty se to snažíš vykecat? Ne, já jsem tam, abys to neměla pruser, že už je policajtka. Že tady krade auta a jezdí si má barák. No a co dá? Co tam budeme řešit, nebo co? No, to si promluvíme zítra, jakož dneska už nemám tolik času. To jako mě dej zavřít, nebo co? No, uvidíš. Co? Jak? No, jak jako co? Najednou se směješ, vole, no, vole. Dostaneš trošku menší výchovu. Menší výchovu? Možná větší. Možná to bude bolet trošku jak ty gumové broky, ale mu to v pořádku. Co kurva? No uvidíš. Co je? A ona tady to? Ona u sebe nenosí povinnou výbavu, to nemůže. A ona tady to? Ona tady krade auta. Nevymluvej se. Ne fakt, ale fakt? Měl jsi šanci se přiznat. A že jsem se přiznal? Jo. No jsem mi sklidnil. Zopakuj, co jsi řekl. Já jsem skladnil, to bylo tím, že jsem na zipouta, že jsem byl na výletě, to je taky pravda. Jo. No, vidím, jak sklidím zítra já tebe, jo? No. Už jsem sklidnil. No však. Kurva, fix. To pěču. Tam, kde tě je. A jak víš teda? Ten detektiv to říkal. Roša se jim zavolám, jo? No, ty mi ani jako kde do očí, vo. More, vyjadřuji se jasně. Na červených to jste vy, nebo ne? Jo. No, tak teďka tady byly slyšet ty šoty a jedou vám tam tři undercover. A myslím, to nebylo střílený jako na tom na barele. No, tak jak je no, to bylo na vinici, no. Jo, no, tak tam jsou automatiky a jeli tam teďka tři undercovery. Jsou to STRK. Jedno fialový, jedno nějaký šedivý a jedno bílý. No tak ale na barely to nejede, protože my jsme tady nestřelili. Okej, okay, good. Dobrý, tak bacha na to, já vím, že máte blízko. Okej. Okay. A ještě nějaká dodávka, no teďka jde undercover. O co to je, vole. Dobrý, tak okay, čo. Yes, zatím. Luna, vole, pojď sem. Jsi taková práskací. Já jsem nic neřekla. Já jsem nic neřekla. Jo, a to si to vycítala z prdele, vole, nebo co, vole? Ty piču, poškodil jsem se s těm brokomaty, ty. Megero. Neměl jsi mi krás bandáže. Já jsem ti taky vrátit ty čůzo, vole, ale ty jsi vole mi uslav náručí, tak co jste vám dělat, piči? No tak já jsem prostě šla spát, no tak... No já jsem prostě šla spát, teď jaký usnu, more, uprostřed všeho. No tak usni. Dobrou, to jo. Dobrou, svině. Jak jako svině, ty za to můžeš. A pouta jsem tě vrátil mimochodem. Zajímavím svoje. No ale tak pouta mě nezajímají, mě zajímá tvůj čin, jako který jsi spáchal. Můj čin, který jsem spáchal? Chci se bavit o činech, no? Který tady kdo spáchal?
No, to jsi spáchal teda. Ty blbečku, vole, uvědomíš si, že jsem přijela kradeným autem? Policajtka? No, co? No, tak, ne, já jsem se jenom půjčila, to bylo pro, ne, já ti říkám, pro správné účely. Jestli zítra, vole, mám nějaký velký proser. Teď říkám, že tě napráším rovnou těm šerefům, že jsem nasyšel všechno, že tady kradeš auta. I se všema důkazama, vole. A říkám ti, že jsi takový cerev. To máš blbý, jako. No ne, ty to máš blbý, vole, to počítej, to doufej, ne, to ne, ty doufej, že mi jsi neudělal, protože já ti říkám, že tvoji kariéru, pítiče, jako ti říkám, že ukončím, pičo. Já myslím, že on ukončí tebe. Kdyby jsem byla ženská, bych tě jednou natáhl. Tak pojď. No, bohužel se ženská. No, tak vidíš. No, tak vidíš, ve. No, jaký to je snečovat. Jaký to je snečovat. Dobrý? Já jsem nic na tobě neřekla. Jo, on se to... Jak jako... Tak vole, tak jsi úplně blbá, vole. Ty pičou to, aha, jo, on se volí za prst, trčil se do prdele, ne, vycucal se to tam. Ne, poslouchej mě. No, poslouchaj mě, no, poslouchaj mě, dobře. Tohle není snitchování, to je prostě... To je snitch... To je... Jebeti! Nemůžeš ovšem říct to, že to je jako snitchování, to je, vole? A co to je, prosím tebe? Co to je, prosím tebe? Že to bylo ve tvůj prospěch a ne v můj prospěch. Jo, to... Pojď, já ti ukážu ten prospěch, vole, ať mi počí tu pumpu, vole, ať ti ukážu ten prospěch. Pojď, já ti ukážu ten prospěch, pojď. Já jsem musela sedět v autě asi půl hodiny. Čak, jsi se vezla, v klidu. Čau, poznám, můžeš jí dát taky ten prospěch tou pumpou? Já jsem říkal, že zítra si o tom promluvíme dál. No a ona mi tvrdí, že to je pro mě prospěch, tak já myslím, že taky můžeš jednu naholákat. Stačí jedna, dvě nemusíš. Já myslím, že ona ještě bude mít nějakou to... No, to je to. No, vy se to vyříkáte pak v posteli, viď, vole, jim žár do postele, z toho fakt nejdu, vole. A já po nějakých skurvených, vole, ty pičo, tam vole nějakou šerifár, nějakou, do nějaký džungle tam, ty vole, nějakou tu vaší chatrč se tam to. Ale jo, Teo, tohle není snitchování, prostě jsem jenom řekla pravdu, chápeš? Na rozdíl od tebe. Jsi neřekl jebe, nic? Jebeti! Já nejsem snitch. No tohle není snitchování, tohle je pravda. Jo. A navíc, ne, to bylo ve tvůj dobrý, prospěch, tak, ne v můj. Tak já ti to také prospěchovala, já ti to také... Omezovalo mě to v mém životě, takže to není snitchování, v klidu, já ti... To je postavení k dané situaci. Okej, okay, já jsem taky postavil k dané situaci, já zavolal tomu majstrovi Hečarifovi, vole, že tady kradeš auta a všechno. Tak jo, jestli máš důkaz. To já máma tam vyfocen. No, jasný. To je na kamerách všude, tady jsou kamery. No, jasný. Mhm. A když na kamera máš přístup? Hej, dobrý. Hej, ale tak to. Nemůže to být tak zase jenom vůči mě, ne. Říkám, že si promluvíme. Říkám, že je chvěc. No, ale my dva spolu, ale co ona? Ona jako odejde jako beztrestně, nebo co? To tak... No. Tato, jako beztrestně, ty za to můžeš. No, teoreticky za to můžeme oba dva, ale ty můžeš za to zhoršení... Ta situace, takže... Aha. Ty jsi to zhoršil. Aha. To je ale zajímavý. To je ale zajímavost, ta Luna. Ano? Ne, já nemůžu na to mluvit zle. Proč ne? Včera jsi na mě mluvil docela zle. Však jsem ho chtěl, aby zaštěkala. Co na tom zlýho? No a možná pár jako no. To, no to je jedno. Co? No mluv. To jsem zvedavej. No, možná pár sprostých slov tam zaznělo. No, ano, vysvětloval jsem ti, že jsi úplně blbá, protože jsi tady, vole, měla potřebu do mě furt hypat a po každý, vole, co jsi do mě hypla, tak jsem se objevil tam do na stanice a musel jsem tak čuvrát si běžet nahoru. Čtyřikrát po sobě. Mě taky. Aha. To je mi zajímavý. A teď už nevím, kdo začal, ale to je asi irrelevantní. Jo, to je irrelevantní. Už máme oba, no. Ne. Jo, to je ono, no, to je irrelevantní, úplně to tam je, no. Oba to máme svoji chybu. Co retardé.
Ta nevaná je postěná. Vybral jsi špatně. Nic, dobrou táto. Furt? Ne, v pohodě, dobrou táto. Jdeš spát? Zítra z toho říkáme. A mám se bát? Mám se bát nebo ne? Tak dobrou. Dobrou. Že jako nech ho radši tak. Ne, já to s ní zítra ještě vyříkám. Ne, nech ho tak. Ano. Ano, no s tebou si taky mám ještě co vyříkávat. To je dobrá, táta. Ale dobrou. Táto, funguje. Nech to být. Běž už. Jo, ne! Dobrý, táto překazal nám to. Zas to ruinuje. Má to překazala. Dobrou. A vám si pracovní oblečení na zítřek. Pracovní? Já nemám takové oblečení. Tak ti nějaké půjčím, pořádku. A jaký pracovní? Uvidíš, nějaké si najdi. Tak já se počínám nějaký monterky od tebe ze skříně. Dobou vás brigádně čip, placeně. Uvidíš, co bude. Uvidíš. Bo instalatér. Kurva, fixatelmi s ventilama. Ženský povel ventila to stříká jak svině. Kurva, to co se tam děje, furt všude. My se tady jdeme... My tady vole jdeme to, my se tady centrum války. Tam něco, tam zas něco. To je disaster. Nevím, vteřinku. Vidíš to, ty opice? Teďka vole. Co je? Teďka vole. Co je? No, neho bejt. No to je pozdě vole, do píče, to jsem se má být snitch. Já nejsem snitch, já jsem řekla jenom pravdu. Jo, aha. Kdyby to bylo něco závažnějšího, tak bych to neříkala. No, ne Luna, hele. Bral jsem tě skoro jako vlastní maminu. Ale teďka tady to máš velký minusový body. Hele, musel jsem tě trochu ukočírovat. Ale prostě, bral jsem tě jako vlastní mámu. Prostě fakt jako, hele. Kdyby... Kdyby jsi se takhle choval ke svojí vlastní mámě. Ne, pozorně. To, že jsem tě musel srovnat, to tady neřešíme. Ale to, že prostě... Chápeš, kdyby třeba tě chtěl přejet vlak nebo něco, tak já bych jenom před něj skočil před tebe. Že přejet nebo co? No kdybych chtěl třeba přejet vlak nebo něco, tak já bych jenom skočil před tebe, abych tě zachránil. A když bych stála před vlakem? No, protože seš to ty. A jakoby, chápeš, co mě chci říct. Prostě nasledil bych za tebe svůj vlastní život, ale teďka se to mě hodně posrala. Jak proč, vole? No proč? Jseš hluchá vole, nebo blbá vole, ale nebo chápeš, on se mě ptal, protože on má přístup ke kamerám a viděl nás jakoby, jak jsme jeli v autě. To chci říct. No dobrý, neřeš to, hráli jsme se, já jsem ho taky poutal. No. Neměl jsi pouta? Ty vole, leskni tady někdo na tu tlamu. No. Kde seš, goblin? Kde seš? Skrat. Co je tohle? 15krát po sobě vyvoláš, no co kde je? Kde seš? U bazénu. No to počkej, já si ukázat svůj pracovní outfit, jo? Mhm. Tak jsem tady. Krása. Myslím, že je takhle dobrý. Helmu, kufru a masku nebudeš potřebovat. Jak to? A do čeho se mám oblíct? Co budu dělat, jim ať vím. Řeknu ti, co budeš dělat, uvidíš zítra. Řekl jsem ti zítra. Ok, že... Fakt to nebudu potřebovat? Jednou ti to nestačí říct? Dobrý. A co se to myslíš? Dobrý styl, ne? Nechal jsem se inspirovat právě filmem Mimoň. Prášek Mimoň. No. Tak to je správně.